Baroko. Pro vývoj barokní kultury, která se zrodila v katolických zemích Jižní Evropy, měla rozhodující ideologický význam nastupující proti reformace. Církev věnovala v duchu zásad Tridentského koncilu kultuře a výtvarnému umění zvláštní pozornost. Nešlo přitom jen o dozor nad uměním, ale také o to, aby církev usměrňovala umění patřičně orientovanou poptávkou po uměleckých dílech a jejich tematice. Umění se vždy mělo přesně držet církevních předpisů a jen s mírou využívat výplodů osobité fantazie. Ideová kontrola nebyla ovšem omezená na katolický svět. Také většina protestantských zemí o ní s větším či menším důrazem usilovala. Baroko a krize starého světa. Renesanční optimismus, víra v sílu rozumu a jedince byly hluboce otřeseny politickým i sociálním vývojem během 16. století. Lidský rozum a humanistická láska k člověku nedokázaly zlepšit svět. Společenské síly, které stály u kolébky renesance a humanismu, byly ve světě Evropy zatlačeny do pozadí. V dalším vývoji triumfovala hrubá síla a státní moc, která viděla v kultuře nástroj ovlivňování poddaných. Bída, hlad a utrpení z válek a útisku, které si nyní rostoucí počet lidí uvědomoval jako obecné a nevyhladitelné zlo, doléhaly na lidské vědomí daleko naléhavěji než v předcházejících staletích. V souvislosti s tím šlo hlubší poznání a pochopení sociálních konfliktů i zájmového pozadí konfliktů náboženských. Humanismem ovlivněný vzdělanec, spjatý s měšťanským prostředím, byl schopen poznat rozpornost světa, ale uvědomoval si také, že ji nemůže ovlivnit. Na takovémto vnímání rozpornosti světa nic neměnila skutečnost, že od konce 16. století se rozkolísaný náboženský život ustálil v pevných celcích. Stabilizovalo a kodifikovalo se nejen potridentské katolické náboženství, ale také jednotlivé církve protestantské. Intelektuální deprese, rozklad estetických měřítek a zejména skepse vůči možnostem rozumového poznání vedly v katolickém i protestantském světě k tomu, že se lidé obraceli k náboženským jistotám. Tato tendence byla také cílevědomě podporována církevní i světskou výchovou. U vynikajících myslitelů však toto vědomí krizové situace naopak podněcovalo nové tvůrčí úsilí, hledání nových filozofických i estetických jistot. Záleželo ovšem na konkrétní politické a společenské situaci, zda jejich úsilí mělo dostatečnou možnost uplatnění. V tomto ohledu byly mezi jednotlivými evropskými zeměmi značné rozdíly. V celku byl horší, tíživější útisk v zemích, kde zvítězila protireformace. Tyto země jsou často považovány za oblasti, kde se vyvinula barokní kultura ve své typické podobě. Základní rysy barokního vkusu. Příznačným vnějším výrazem barokního vkusu a životního pocitu lidí byla specifická forma uměleckých děl. Vyhýbala se programově konstruktivním prvkům, zastírala projevy funkčnosti a racionální promyšlenosti. Navenek vyjadřovala opovržení technickými principy a fyzikálními zákony, ale ve skutečnosti jich velmi obratně a promyšleně využívala. V architektuře byla přímka nahrazena křivkou, úhel obloukem. Místo obdélníku a trojúhelníku pracovali barokní stavitelé s kruhem, elipsou, případně se sférickým trojúhelníkem. Malíři a sochaři zobrazovali člověka i přírodu v neustálém pohybu a vzrušení, s okázalým důrazem na detail a s rafinovanou snahou vyvolat úpravou skutečnosti dojem mimořádné intenzity prožitku. Literární tvorba si libovala ve vyumělkovanosti, obraznosti jazyka a rozbíjení ustálených forem. Vzpoura proti uměřenosti a přísným pravidlům umělecké formy, která někdy vyústěvala ve formální zvůli, vyrůstala z obecnějších ideových kořenů. Byla výrazem silné lidské individuality, která byla dědictvím renesance
ale nová vlna duchovního útisku ji zbavila možnosti svobodných výbojů ve sféře myšlenkové. Kontrola a omezené možnosti dát dílu nový obsah vytvářely jakýsi přetlak, který se projevil výboji v oblasti formy. Ve většině případů bylo barokní umění poznamenáno novou, individualizovanou zbožností. Prohloubil se pocit osobní viny a hříchu, zintenzívnil se osobní prožitek osobního spasení, případně hrozícího zatracení. Bohatou vnitřní rozpornost doby vyjadřovalo antitetické vyjadřování umělecké tvorby. Naturalismus zobrazení se střetal s abstraktní ideí, kterou měl vyjadřovat. S individualizovaným vztahem k Bohu a mimozemským sférám vůbec kontrastoval propracovaný systém kolektivní barokní religiozity. Náboženský prožitek vzdělance se sice rozcházel s cítěním prostého lidu, ale musel dostat stejné formální projevy. S tím souvisí nejen záliba v gigantickém předstírání pomocí rafinované fikce, stropy směřující do nekonečna a podobně, a náhražkového materiálu, například štukový mramor, ale především kontrastní vidění společnosti. Barokní umělec se zmítal, ať již předstíraně či upřímně, mezi nejvyšší blažeností a nejhlubším ponížením. S tím byla spojena také rafinovaná záliba v kontrastu světla a stínu. Změnil se obraz hrdiny. Namísto renesančního světského hrdiny, formovaného podle antických ideálů, nastoupil mučedník, asketa, bojovník za pravou víru. Heroismus byl především spatřován ve schopnosti trpět a odříkat si. Renesanční uměřenost hrdinů, ať již zobrazovaných slovem nebo výtvarným výrazem, byla nahrazena afektovaným vypětím, okázalým gestem. Během dalšího vývoje barokního umění do 18. století se pak tento heroismus odříkání a utrpení stával spíše sentimentální ozdobou. Zvlášť výraznou složkou antitetického vyjadřování byla záliba v zobrazování či líčení věcí, hrůzných a odporných, pokud se tím ovšem vyjadřoval hřích, pekelné síly a jejich dílo. Baroko dráždilo smysly a představivost naturalistickým zobrazováním rafinovaného mučení a vraždění. Představa hrůzy byla považována za důležitý prvek rozvíjení náboženské fantazie. Již Ignác z Loyoli doporučoval jezuitským kazatelům, aby využívali barvitého líčení pekelných hrůz na jedné straně a neméně barvitého líčení Kristova utrpení na straně druhé. Oba motivy se postupně stále zdokonalovaly a zejména motivy spojené s mučením a ukřižováním Krista se staly jedním z nejčastějších inspiračních zdrojů výtvarného umění i literatury. Mučení patřilo k oblíbeným tématům barokního umění. Postavu světce, mučedníka, potkával člověk protireformační éry nejen v kostelích, ale také na prostranstvích i v lidové četbě. Na rozdíl od obrazu mučedníků z předchozích staletí byli barokní mučedníci i při všem svém utrpení krásní, prosvětleni svatostí a blízkostí Bohu. Nechutné hrůzné složky mučení jsou obvykle uvedeny tak, aby nehyzdily postavu samotného mučedníka. Literatura se v takovýchto situacích uchylovala k náznaku a metafoře. Baroko učinilo masovou záležitostí lidového vkusu představu, která ostatně nebyla sama o sobě nová, že tělesno, pokud je odvozeno od krásného, zbožného duchovna, musí být rovněž krásné. Baroko odstranilo z umění nemravnost, vymítilo kult krásy lidského těla, který přinesla renesance. Tento princip, přijatý na Tridentském koncilu, nebyl ovšem dodržován vždy zcela důsledně. Nahota se připouštěla tam, kde měla určitou funkci výchovnou. Zobrazení hříšnic, kajícnic a podobně. Erotika pronikala ovšem do barokního umění nepřímo, v senzualizaci některých náboženských motivů, zejména vztahu světic, například svaté Terezy z Avily nebo Marie Magdaleny, ke Kristovi. Nejvýrazněji se barokní kultura rozvinula v jižní Evropě, v Itálii a na Pyrenejském poloostrově a dále v zemích, kde se prosadila bojovná katolická protireformace,
jako byla Habsburská monarchie, včetně českých zemí, Jižní Německo a Jižní Nizozemí. Při zachování základních schod a běžném napodobování starších mistrovských děl si většina těchto oblastí modifikovala barokní umění tak, jak to odpovídalo místní tradici, společenským poměrům i zeměpisným podmínkám.